Dnešní díl se jmenuje Piplačka, protože my jsme se se spoustou věcí v tom filmu fakt piplali. Například se snem v Afghánistánu. Jo, ten v knížce vůbec není a my jsme kvůli tomu snu v Afghánistánu u Berouna vykáceli kus náletového lesa. Navezli jsme tam Tatrovky s pískem, jo? Přivezli tam chlapi obrovský větráky, navezli jsme dýmovnice. V tom obloku dáme dýmovnici, jo? A za auto bych dal klidně ještě jednu dýmovnici. Ať tam ty zelené věci nevidí. Jo? Koupili jsme auto, které jsme zapálili, přijela vojenská technika, přijeli veteráni z Afghánistánu, kameraman si připevnil kameru na hlavu a válel se po zemi a zpěvačka Charlotte, ta se slíkla do naha, jo? A v tom všem bordelu mezi těmi postřely chodila nahatá a chlapi na ní foukali ten písek. Ježíši, prostě tak si střílej svoje! Super! Tam si střílej svoje a hotovno. Já nikam nejdu, ty běž tam a tam se zkus, vole. Teďka na tohle bobra, vidíš? Tak jsi viděl oheň a ho, chápeš? Pojď. Neví, co viděl. Každopádně to vypadá dobře. Tohle všechno jsme udělali kvůli tomu, aby ve výsledku ve filmu bylo z té scény jenom 40 sekund.